tam vážnu jednu černou. Já bych tam dal ty starý. A až přijde, Martin přijde nový. Krásně to vymění, akorát to bude před tím valným, ale vypůsobem chodník. A... No už mi říkal, včera jsem to nemohl odčubovat, protože mi nějaká ta šupka jiná. Já mluvím, kurva, že si na konstrakčem tak na vlopu, dopíči už se nestěžu dvě šupky, ale všichni kombinačkami to dávám dole. Já mám Leathermana, nemáš píše, nebo nemá náhradí to. Já mám Leathermana, dvěmi kombinačkami to dávám dole. No a on to klik. Ale škoda, že ta píša nebyla.